Stavbě posledního desetikilometrového úseku dálnice D1 mezi Říkovicemi a Přerovem už nic nestojí v cestě. Krajský soud v Ostravě už podruhé zamítl žalobu ekologických aktivistů ze tří spolků, které proti stavbě protestují. Soud tak potvrdil právní moc změny územního rozhodnutí. Díky tomu může pokračovat stavební řízení a ředitelství silnic a dálnic by mohlo zahájit stavbu ještě do konce letošního roku. Vykoupeno už má 93 pozemků, v sedmi případech začal proces vyvlastnění.